Natoč to, Karle, natoč to! Já vám přeju všechno nejlepší do nového roku, tady Aleš je nejlepší kámoš, jo. Já bych tě zlíbal, ale kdyby si byl Já bych ho taky zlíbal, ale nejsem buzeranti, ale hele lidi, přeju vám šťastný nový rok, jo, děkuji. Čau. Jo, děkuji, ahoj. Že já mám z toho Vietnamu, že mám ty flashbacky. Ty flashbacky z toho Vietnamu. No. Prostě někdo dělal zřínou. Drž je. Jo prdele, to je někomu dovolený, jdi do píči. Raty, hoří ti prdel! Ale. Na náměstí, vole! Zvonu. Naproti zvonu. Jo, prdele, ty vole. Jsme si stoupili na skvělý místo, že to budou všichni házet. Jo, jsem je vyzvedl, vole. Nazdar, posty, vole. Čau. Šťastný nový rok. Jste malý, jste krásný. Natoč to tou kamerkou. To je všecko. Snímej to. To jsou fakt dementi. Tady je Rušek jak svině. Kde je to, Šáňo? Tak to nemálo už. Co? No. Halo, dej mi na Co to máš za sračku v té ruce? Já ho znám od tebe. Jo, to je můj kamarád Raty, teď to musíš znát. Ale vole, Čau. Ale připravíš, mám taky? Hele, vietnamský římský svíce, tak nebudou hořet ruce, vole. Ale krásný, že nám začal pásný. To je šéf. Čum každá klítá jinak, ty vole. To je kvalitka. Máte nějaký prchy? Máme, hele. Kozel. Fuj, aspoň zelený. Ty vole, když už jsme vypili 2 basy ve 3. Ale kolik je? Kolik je? Čo ti jebe? Kolik je? A nevyraž nikomu oči, vole. Tak jdem? Máme čas. Raty, budeš otvírat, já to budu natáčet. Taky jsi to zavřel jak já. Dobře, no. Dáme si spolu nový rok, Raty. Ano. Ho mám zabít, to. A Líkovi vystřel oko. Já bych dal Líkovi, ale To je Olča, to je Alí. Čo jebe? Čo si nebal s mojím matky, Ričku? počkej, vole, kde to máme jít? Pojď na ty! Minuta! 4! 3! 20! 21! Pojď! Kolik je? Minuty. Půl minuty? Já to mám Tak pomalé. pojď, už to 4 jde! Už to 4! 20. 19! 18! 17! 16! 14! 12! 10! 9! 8! 7! 6!
Ty jsi ale pasák! Dobroční posíčka! To si ti! To vyjebe!